Takže ta horší část je za mnou. Teď už to je sranda. Ono se to zdá jako že prdel, ale to převýšení tady docela je a ten terén docela hodně technický, takže jako se nedá běžet jak po rovince. Člověk se strašně musí pořád dívat, kam šlape, což při tom natáčení úplně nejde, no. Ale tohle je fakt paráda, to bych jako nejlepší stezka na běhání široko daleko. Fakt dobrý. Paráda. Tak a teď už bude jenom takový jako víceméně downhill. Na což to chce ale lepší boty než tady tyhle minimusy, které nemají vůbec žádnou podrážku. Respektive mezi podešev. Takže na cokoliv ostrahu šlápnete ho hodně dobře ucítíte. OK. Takže jdeme na to. Spodní úsek. Máme zatím 15 minut. Finish. Žádná sranda. Žádná sranda. Celé z dola nahoru asi na nejvyšší bod a zpátky to má takových 9 kilometrů. Převýšení nevím. Minimálně 500 tam bude. S těma všema kopečkama nahoru dolů. Ale každopádně jeden takový výběh lesem a seběh vám dá víc, než kdybyste týden v kuse běhali po rovném betoně. Sejdeme si na trailu.